Já dneska řeknu... A jak chci být vejš? Pojď vejš, Peťa. Nastav se. Vidět ta hora. Je za mnou hora. Dneska ráno jsme si přivstali. Pořádně jsme se nasnídali a vyrazili jsme do hor. Jedeme asi hodinu od našeho bydlení a jedeme se podívat na rýžový pole, který by měl být úchvatný. Už teďko po cestě jsme museli zastavit, protože se to nedá vydržet a musíme točit, fotit, protože je to... Bomba! Dali jsme si na místě nějaký výborný sladký knedlíčky, je to všechno z rýže. Ochutnal to náš kamarád Luky, protože my jsme na to prvně neměli úplně odvahu, ale je to fakt luxusní. Všechno je to takový sladký, kokosový, rýžový, moc dobrý. Tak, dorazili jsme na místo do Jatiluvihu, řekla jsem to, dobrý, a je to tady úplně pecka, vyšlo nám nádherný počasí, teďka se jdeme projít mezi rýžovými polama, našli jsme mapku, kde jsou vyznačené různé trasy, různě dlouhé, tak si jednu z nich vybereme, nějakou takovou jako střední, a jdem to průbnout. A zdravím Šaky a moc díky za tip. A teď jdeme natankovat prémiový benzín. Jsme na odpočívadle. Začal mírný deštík, ale je to fajn. Pojedeme ještě možná na vodopád. Štipou tady komáři, jak si vidět. A jak je to super! Tak, už jdeme pěkných pár metrů, je to pěkný sešup, ale na to já jsem zvyklá z Vysočiny. Vodopády jsme viděli, stálo to za to, polohu těle těch vodopádů dáme dolů do popisku videa, kdyby to náhodou někoho zajímalo. Taky jsme si vzpomněli na vodopády, které jsme viděli ve Vietnamu, ale ty byly slabý odvar proti tomuhle, tenhle má fakt sílu. Nedá se svítit, musíme to vyjít i nahoru, těch 1 356 822 schodů, ale nahoře si dáme nějaký jídlo, takže hurá. Vyškrábali jsme se z vodopádu a zastavili jsme tady u cesty, protože tady zastavují místní
obyvatele a našli jsme takový jako KFCčko. Tohle by měly být houby, smažený, s nějakýma chili papričkama a o tomhle vůbec nemáme ponětí, co by to mohlo být. Tak uvidíme, co to s náma udělá. Ještě nemáme dost, vyrazili jsme na další balijský vodopád. Tyhle vodopády, to byla fakt bomba. Vstupný je dobrovolný, nikdo tady nebyl, to jsme sem přijeli až odpoledne. Jmenuje se Kabelaj Waterfall, určitě vám dolů do popisku dáme odkaz na mapku a rozhodně tohle nevynechávejte. Stojí to za to. Čau.